Takže dobrý den, já vás vítám u dalšího videa a dneska to bude Chunk Error Challenge na Miniany a je tu se mnou Maravan, Fanboy, Nikro a Mlíček. Čum. Ahoj, dos. A ještě je tady sama Djarn, ale ten nebude mluvit, protože má problémy s mikrofonem. Takže jo, a my se uvidíme ve hře. No? Dareos. No? Tady je Grey Wolf všude. Tak to jim kopem na sněhu, to je jedno. Vykopem to já, ale já když jsem normálně kopal ale sníh, tak jsem dostal kick vždycky. Ber to tak. S ní se kope rychleji, no a tak... Ale nekopejte ho s FC 3 plus, protože pak dostanete kick. Ne? No, za to, za speed mine, jenom jako já jsem dostával kicky vždycky. Hádám, že to uděláme v gold dolech, že jo, tam je asi největší rovina. Dobrý no, pan koordinátor to tady velice... Možná jsem si mohl dát smell právě. Na sněžné hoře, nice. Na sněžné hoře? Jo, protože tam není gravel, že jo? Kopeme celou horu. Ježiš, prosím tě, vidím se na dobře, ten gravel zničím jak nic. Tady máš no, uhlí, tady uděláš torčka, 1000 torčí a máš to. No tak ale je to zdlouhavější. Jo, a kopat tady... celou horu. Ale však tady máš ty vole cobblestone a sníh nahoře, co já tom tak ale těžký. Tak ta hora nebude ještě, tak těžká, když si uděláš lopatku golden. No tak ty to kopej tam, já si jdu kopat svůj díl. Jsem takových lidí, ty vado. Hej, tak jsou všichni kámo, všichni týmu, jakože jo, ale já si dělám srandu, že jo. Jak ty XPčka starač oši. Ne, Nikro nezabije je, ty vole. Ne, nezabije je, nebude to. Nebuď agresivní na nich. Jak ty XPčka? Tady nějaký Leošek. Agresivita. Kde je Leošek? Jež nevím. To není on. Že ne? Ne. To je fucka. Jo. Tak ta sapka, která říká, že už nehraje Minecraft, nebo to bych podkáš. Ne, to není on, to není ho učet. Co se koukal, nevím jestli kdo to je. What? Fotím já. Hej, prostě takových lidí, ty vole. Kámo, prej, ale... že na konci bude společná fotka, protože já fotím. Tak to doufám, že má nějaký jablíčko, ať je to hezká fotečka, víš co? Jo no. Ale ono by se to zdálo, že je to těžký tohle udělat, ale přitom to je mnohem jednodušší, než vyhrát třeba Miniany. Ok, tady, u nás, tady u nás těží všechny týmy. Tady vážně nikdo do nás, ale nejde ty lidi. Ale zkus to udělat, kdybys nebyl známý, tak to by ti prostě no, nikdo nepomohl. No však jo. Ale tohle je úplně easy clickbait, protože to je tak jednoduchý. Nám to na to Miniany ran ukázal snad jenom jeden člověk, ale tak ten chvíli spolupracoval, chvíli to ukázal. Hej, proč ale u nás těží, kam to nechápu, ty vado? Tak lebo, už mi to bylo vysvětlené, lebo týmujeme, těž se za to pýtal. Jasně týmujeme, ale teďka my nemůžeme jako se pořádat na XP, že jo? Když tady těží u nás tady na gold dolech, jakože... Dobre, tak asi bysme ale už mohli začít kopat na emeraldech. Nepotřebuješ se na XP, no jenom jednu třetí. No já si chci udělat FE4 lopatu. Teď právě, no. Já jsem si urobil FE2 lopatu, FE2 krompáč a jdem na to. Začínám. Nice. To zelený. Dobrý, jdem na to, pojďte. Oni zabili toho zelenýho. No dobrý, já mám 30. Ty jo, ale teďka kdybych se naštval, udělal si sharp 4 a šel to po killy, tak bych měl tak další kdyby nějaký koule. Kdyby si zkazil celý video. Tak pojďme. Tak by si mal levely, ale asi by si nás trošku připravil na smrt. O, FE4, nice. Pojďme tady na tu horu, tady vlevo od nás. Já si ještě enchantnu krumpáč. Kde si Darius? Tady vlevo od nás, jak prostě je hnedka tady toto. Já potřebuji ještě dva levely. 16x16, počkej. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15. Aha, 16, tady není toho sněhu zas tak 2, 3, 4, 5, no právě 6, no, že ta hora jako není úplně. 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5. Tady je 6. Takže tady. FE3 lopata mi stačí, či? Mně už se ta lopata zničila, tak dobré. Lomeno Anvil a ty nemáš VIP, tak to nic. No ale mě se zničila celá, já jsem koupil 3x do bloku a je po ní. Počkej, tady někdo vypoluje iron. Ty jsi si nebyl a urobil gold lopatu. Tak jo, tady máme to ohraničení těmi torčkama, takže tam hej, to není ender furnace, tady normální furnace, ne teď? Ne. To změnili? To si někdo vypoluje irony, ty jsem tam nedával. A jo. Zupar nás tu je. Ale to trochu nás tady je, no. Nice, ale tak jako, no. Když budou všichni kopat, tak je to v pohodě. Dobra, let's do this. Ty já potom natočím asi ještě něco podobného. S tou lopatou, třeba se bude obnovovat, furt. To je vážně pohoda. Jak mít kuličky, kámo? Tady jsou goldy, lol. No, tak pod tím to nevykopeš, pod těma goldama. To mi došlo, neboj. Hej, počkat, ale mám pocit, že to děláme trošku víc jak 16x16. Ne, tady jak to kopu, právě tady, je, tady je roh, tady je roh. No, tak ale pojď se na zbytek lidí. To je jedno, tak to napiš jednou ještě. Je však dobré se to kope. Kdyby si tady po sobě neházeli ty koule, tak je to taky super, ty vole. Já taky po ní jdu házet koule, kámo, ty vole. Myslím, že ty nebudu jak pomáhat. Jak nás je tady moc, tak to ani kopat nejde. Kámo, já si normálně začínám myslet, že to bude taká ta miniany, kde bude mít 0 kg, 0 detou. Jo, to by bylo super, no.
týpci mě hitujou pořád, tak chci jenom zničit tu cukroví tady nahoře. Ty vole. Už mě sral. Aha, no tak narazili jsme na goldy, tak to vykopem o jedno víc na druhou stranu. Ne, dobrý, tak pojď, oni budou ve vzduchu, to je jedno. Typek mi hodil jabko. A co tam dole chceš potom dělat? Tak já jdu vyrašovat z Kepler. Ach jo, nějaký Leošek mi dává trade. Sharpne 4, já mám 300 FPS, jenom jak nás je tady tolik, tyjo. Tak ten Leošek asi neví, co dělám. Já mám 350 a to točím. Ale já to taky točím. Já mám 50. No, já nemůžu těžit, ale po mně pořád někdo háže koule. Ale další s ním. Je už zlepší. A už zase nemám lopatu. Je to 16. Toto ještě máme kopat normálně. No ale pohlídej si, jestli to je 16x16. Jo, já to tady mám. Tady no a tady už je koul. Až semka tady. No tak to si to zničil. Tak to mám prokopaný, ještě tady toto celý můžeme zničit. Ještě ten koul můžeš zničit. Jako mám docela dost FPS, no. Jako jak ničím tak, s tím nemůžu zrovna souhlasit. Jakože málo nebo hodně? No jakože teďka jsem měl 90. Jo, 200. Já mám 500 tady třeba. Tak možná kdyby tady neházeli ty koule. A mám po lopatě. No, já taky. Skoro ma zajebal kvůli tej gule. Já mám chuť tady šedý zabít. Ne, hlavně to, ty vole. Teďka mě týpek prostě zhodil dolů, takže jsem. A mě s tou gulou zhodil dolů. Jo. Oni to trolej. Ty co budou házet ty koule, tak já si zabiju, ty vole. A já mám fire jedna meč, se cítím jak taky. Někde to zničte tou lopatu, já si nechci svoji zlatou lopatu tady. Já už jsem si zničil, a to jsem mal iron. Tady teďka vidím, že se někomu něco rozbilo. Aha, tady na mě týpek. To na tě zabil. Já si rozbiju týpka za chvíli. Ještě jsem se to ty díry, že? Mě někdo podkopal. Če? Ne! Zmrdí. Remis, please, no. Vestáka, no, nestávaj se ho, Remiliče, kop to dole. Ne, když zahrajeme si splýv, ne? Tady potom. Jo, no. Hej, dáme jedno patro, ne, jedno podlaží, dáme splýv. Mohli bychom dělat splýv arenu na Annihilation, kámo, někde. Hej, lol. Dobrý, to by šlo ale udělat jenom mám napad na video. Lol, teď jsem ale zabil týpka krupáčem. Mám sharp 4 fire. Vypeče, kopu to dobře. Jo, tady jak je to, tady jak, no tam už. Já ho rozejmu, vole. Hej, počkat, já potřebuji zkusit, jestli to je fire. Ježiš, budeš, já se musím zastavit. Špatný popisek. Já se musím zastavit, po mě týpek jinak hází tady z koule. To se nestalo, Likro. Váto, kolik tady toho sněhu, kámo? Hej! Já dám asi disconnect, mě prostě, po mě tady týpci hážou jenom koule. Zabij, a jdu pryč, já si jdu těšit třeba. Ten zelený, já ho jdu zabít. Můžu, že jo? Hej, já už jsem to urobil před chvilkou. Ty skapeš. to je uleva. Jak jsem to užil. Mám pocit, že tady jenom toho bloku teklo, ale to je jedno. Kam máme těžit vůbec teďka? Teďka úplně na bedrock. Takže jdeme asi hore. No my jsme v bedrocku, jako už tady s fanbojem. Kam jdeš fanbojem? Počujeme, jdeme někoho splifnout sem mikro? Jo, kam až někdo bude stát, uděláme tady třeba 4 blokovou díru, kam, pojďme. Moment, jak? Jak, ty no. A zase už někdo, no jasně, asi napíšu, že chci, aby po mě házeli koule, už tady všichni po mě házejí koule. Já jsem řekl, že ten, kdo po mně hodí kouly, tak ho zabiju. A já, no, už to. Ok, kdo to je? Ten, kdo do někoho hituje, tak toho já zabiju. Zase kdy včera bojíme. Až na to jedno, bojí včera. Líbí se vám nová arena. Tak se podíváme dneska, jak se remini. A dole úplně taky jedna ve jednotky. Tady taková arena. To se podívá, jak se hraje 1v1, tam 0 vidí. Ej, kdo tady furt staví ty sloupy, ty vole? Já, prostě to je dead, po mě nikdo nebude házet gule. Já mám nějaký žebřík tam třeba, udějte. Ej, ale DR ne, neházte ty koule. DR ne, aj ty neháš koule. Nikdo už neháš ty koule. Jo. Proč? Jak proč, protože máme kopat. Jako borci už je skoro dole. Koukaj, jak se ti koženiaci snaží, ty vole. No, s dřevěným krupáčem, ty. Tak počkej. To je zbytečný, jako no. 301. Chudáci, já mu tady hodím to. Petře, lepší. Myslím, že jsi to nevypočítal, to máme jenom 15x15 teď nějak. Fakt? Nebo, no počkej. Pěkně. Raz, dva, tři, čtyři. Darius, tady se týpek jmenuje Potržítko, Darius Potržítko a jde do mě, ty vole, tak. No, jest tak ne, dobrý, je to 16, tady na té straně je to 16. Jakože. No a tam je to buď o blok víc nebo míň. My tady fajtí, kámo, nějaký Honzi. Jo, ne, je to přesně, je to dobrý, máme super. To přesně udělaný.
to. No tak těžíme. Co, tady týpek se nenoubil. Týpek napíše, proč jsem ho zabil, tak proč asi, protože do mě jde, ty vole. Co pořád máte s těma dírama, ten tam určitě byl včera. Ale my to potřebujeme těžit ze zhora, ne ze spora, ne. To se těžíme. Dobře, ti to týmujou, tak ti ho jsou hodní. Pojďme to těžit ze zhora. A co vlastně kopeme? Jíru. Jíru. Jíru až do Číny. Monet, tak a dost, kdo po mě asi ty koule? Tak, tenhle zelený. Kamo, to jsme sdělili za jak dlouho, koukejte. Skoro jsem podkopal třetí díru. Jo, no, jsme sdělili za třetí fáze, tak ještě druhou díru. Tak vykopeme ještě druhou, no. Ne, já ti vravím, a tu vykopeme do můj kanál. A by se vykopal si splýfal všetký. Ale 32x32, ne? Mě pořád nějaký Darius posílá tady, tak si ani se mi pošlu. Ne, nestavej tady ten sloup, kdo to... No. Kdo jakože nějak udělal sloup tady do vejšky? Vole, já sejmu. Nikam nepůjdeš, budeš těžit tady do konce. Já budu mít podle mě nejvíc killů, protože po mně už tolik lidí házelo koule, že jsem se naštěl. Já mi reky. Já nevidím killy, já to mám vyplé v kosmiku ten scoreboard. Je v kosmiku? Odkopám DR na... Kámo, tak tohle je hustý. Jaký krokopetě, já jsem jedinečná. Jako mě bychom toho otověš na tady ten blbej sloup, který tady někdo vystavil. Jestli jste někdo nahoře, jakože nejste, tak pojďte dolů, abyste... No a ten jeden blok toho sněhu tam čo? On se opaluje. To je dekorace. Já to vidím asi zničit, co se Miličku, chceš nebo... dárek? No. Tak jdeme ještě to rozšířit. Hey. Ne! On to sebral Diern. Fanboy! Fanboy, já ti vypnu. Jak ho vypnu? Jako je John Cena, ne? A počkej, to skočíme tak, tak tak to bylo. Dajte mi. Já skáču po všechny, vole. Tak se byl vrstý. Mám to natočený, že jo, prosím. Já to mám natočený, no, já to mám. Koukal jsi nahoru přitom? Ne, jo, nestavte tady ty! Nestav, nestav, já to chcem i z hory zničit, ten byl one! Hej, tenhle útočí. Hej, ničí nás. No to je jedno. Ty jsi zničil. No tak už to není jedno. Já už jsem byl zničený. Nemáte dřevo někdo na žebříky? Kámo, teď je destory 0, jak svinit. A tak kdo vás hodil? Ne, ono přiletěl, kámo, prostě. Nemáte dřevo na žebříky, ono by se hodilo docela. On to prostě na tebe skočil. Dobrý, a tady mám ještě... Ten to háže koule, tak toho zabiju. Pojďte, počkej, Petře, tady zničí. Ok, no, tak zničíme tady toto. Uděláme takový hradby menší. Mě zabíjí, kámo. Ještě vodu do toho potom nalejeme. Vodu, jo? Jo, tady máme ten okay, tady máme jezírko. Já jsem zabiju. Počkej, ale to se asi nedá. Jo, tady jde udělat nekonečný zdroj vody vlastně. Jo. Dobrý. Tak já mám nějaké protection, aspoň kdyby náhodou. Ten vektor, kámo. Hlavně, ať to někdo nezastaví. Tarp 4, Fire 2, nice. Tady jsou sice irony, ale to nikoho nezastaví. Teď zhazujem gulami. To je dobrý, to prokopem. Dobrý den, pane Dadeos. Dobrý den. Tady házíš koule, ty debile, vole. To je dobrý. Ne, voda. Ne, víc okay, vody, kurva. Okej, tak to vůbec. Za chvíli sem přijde nějaké, kdy jsi mi žlutej, pozorně. Okej, okay, další mě hituje. Tady, hej kámo, full diáď, zase další, já ho dozajebav. Okej, okay, ne, nezabijte je, proboha, pa tu půl runa, ty vole. Fajbo, nezaděl by tu runu, nezaděl by, ne. Já ti není výstup, jak se vrátí. Okej, okay. Kdo hodil tu kouli? To je vážně. Okej, okay, mě týpek zabil, když žeru gepo. Okej, tak ten s náma netýmuje, zabijte ho. Ten full diáď dole. Žere gepo, žere gepo. Sežral si gepo. Že on to fakt všetky zabíja. Myslíš, že nás držený vykeli teď? Já jsem to celou dobu rozumí, dostaneme gangbang. Ne, on má gepo, nechoďte do něj. Já mu dám kámo, já taky jdu vzít gepo, loši. Kdo to je ten vektor, ne? Tak já jsem full leader. Já musím skákat tím, že jsem na vektor, loši. Ne, frajery. No, to je frajery. Jdem zabít vektora, kámo. Padí zmrde. Ještě pořád má to gepo. Kolko má ten gepl pro boha? 30. 25, ne? Už dobrý, zapalil. Ale už je nahitovaný, jak hovado. I když on vlastně má fire resistance. Mám ho. No, je mrtvej, čekuji, slabo. Jaký klepák dostal hned. No, sharp na 4 fire 2 met.
Hey, ale do vás ještě nehitujou všichni, ale prostě do mě jde úplně tak každý, já mám fakt už tak 20 kilů, tyvo. Ne, milič. Tak já jsem mi zabíjel, protože po mně házeli koule. No, no, nemáš být agresivní. Máš se ovládat takové já ve většině videí, že? A zase do mě jde někdo. Ne, viděl jsi nový Bridges? Už jsi byl jak Daryl, ještě ne. Jak jsi rageoval, tak jsem tam dal ten můj komentář, že jsi hrozně klidnej. Dobrá, ty taky rád dáš Elona Majhákve, co? Když to nemůžeš odpustit. Já Elona Majhákve, já jsem to miloval, já jsem u toho se vždycky chodil odrelaxovat, víš, jako úplně. Jo, to jsme viděli, jo. To jsi překombinoval. Vole, nemáte to někdo natočené, moje hraní Elona Majhákve? Ne, ale chtěl jsem si to natočit. Hej, on vás taky golu. Nice. Tak. Počujem, ale nič si z toho nerob, to si ještě nezažil, keď já jsem hrál s Miličkom, akože fakt, že jsme to hráli 3 hodinky, čo já vím, v kuse, to byly nervy. 3 hodiny v kuse, ještě jsem mal nižší elo, jako keď jsem začínal. Však jo. Začal jsem na 1400, skončil jsem na 1300. Ok, já kupuju strančky pro jistotu. Odkud je ta vlna, tady nějaká vlna divná. Ok, on někoho zabil ten týpek, ty vado. Pod čím jsem, že je tady vlna, když to je normální chodba? Ale borci, chce nás někdo rašnout? Já ho když tak rašnu. Ne, nechceš nikoho rašnout. Jako já mám strenčky no a to rašnu. Tak s tím bráň hlavně, ať nás nezničí. Tak na obranu to budu mít, no. Hej, u nás je Mrman Vector, Fuldia. No, no to něco celou dobu, ale tady. Mám 100 goldů. Toho zabijí, to jako nám ničil celou dobu Nexus. Už je mrt. Aha, on má full pro 4. No tak chodu celá ukončit. Já jdu zabít, kámo, já mám Gepl. Jdeme. Já jsem ho zabil už. Tak mě, že má full pro 4. No však mám ty pro čtvrky okay. Z něho, já jsem měl strenčku a ona... Hey, hoši, what the fuck, taková díura, to co je? Počkej, já jdu nahoru vyfotit to. No muši. Díky moc, mám Gepl. To kdo tu zase dal tu vodu? No by vole, kdyby si ti lidi místo VIPček na Kvaplay koupili mozek, ty vole. Dobre, já mám miniatur, to je to fajn nebo z vody. Proč červený zase někde killuje, ty vole, rašuje? To je z našeho týka. Jako ničí modrý. Tento jde k nám ničit zase Nexus, tak vůbec. Ne, on tady staví bloky, on si učí. To dělá kámo, ty já zabiju, vole. On se učí fast bridge. Hej, ten Santa junior netýmu, ale tak ho když tak zabijejte, když tady půjde. Ona mi zabij Santu, za to nebudou Vánoce. Ej, pojďte všichni na ten tram. Ale to nás choděj, to není ani voda, já nevím, tak já si jdu zjít jumper. No však jo. Kdo tady zasazuje? Já se taky jdu pro jumper. Říkám, to je blbost. Dvě srdíčka. Počkáte, mě se nedalo to pírko do inventáře. Já jsem pičí, nejsem. Co je za idiota ten troll? To je na zemi full dia, pohoda. Ne, já to jdu rašnout, kamo, mě srat nebudou. Kdo je se mnou? A já, věci... Já jdu s tebou, počkej. Jdeme se říct zlatý krumpáče, okay. Na tak jo, na koho jdeme, na zelený nebo rašnout, na žlutý? Hej, pomen na, někdo nás furt ničil, modrý. Modrý je jeden a je svůj zničený. A on je sám, to nemá smysl. Už není ani on. Jo, běžme na modrý, to pomůže. Tak žlutý, směr žlutý. Zabijem to modrého, tak čo? Díky za pomoc, konec míru, tak. Na koho jdeme, na žlutý? Jo. Tak čekejte, jdu s váma. Já bych si tu díru taky mohl pořádně vyfotit, jakože. Když tak někdo, jestli si tě povede nějak vyfotit, tak potom mi to pošli, jestli to... Já to mám vyfotit, no. Ještě už je 43. Petře, zabíjíš mi tady neděli. No. Ale predlžuje video. A to je důležité. Prostě reklamy. Já si to vyfotím se šedivou. No a Breaking 3 ty vole to je. Dobrý. Pomejk miliček. Dobrý no. Právě mě zabil týpek, když jsem si fotil se šedrama Nexinka. Víš ten na zelený. Já jsem vravil, že ta Nexinka na zajete. Já si to tu hore rychle. Ok, kurma jsou zelení. Kurma jsou doprava, jsou zelení. Zjište to rychle tohle. No, pojďme to rychle. Už nechci vidět jedinýho hráče. A jo, počkej, žlutí jsou. A ta díra vypadá hrozně hnusně, jak ten poklad. Je ta. Ha, chlapci, asi rybně. Počkej, já ho zabiju. A je tu Fuldia. Já to zničím. Ne, zničím. Zabil jsem ho. No však, zbukal jsem se Fuldia. Zničil jsem. Nice, okej. Ještě že tak. Aha, on měl 92 kilů. Ty to kdy nabral? Já jsem měl 75. Kdo? Jo, to byl ten, co to rašoval. Kde jsi nabral 75 kilů, kam? Já ti říkám, kdo na mě házel kouli, tak byl mrtvý. No, a potom se divíš, že do tebe jdou. Tak jako, mal jsem 11 kilů.